Powerblade 2 je hra na NES. Je to hra na přání od Martina. A předpokládám, že to bude nějaká plošinovka s mečem. To úplně nevypadá. Vypadá něco moderního. Zmizníme mu to. Si rovnou nastavím kameru. No jo, rok 2200. To asi nebude s mečem. Vánoce, jo, cože? Veselý Vánoce, prezidente. My tady v Delta Foundation jsme dokončili vývoj nějakého kyborga, který reprezentuje další generaci bojovných robotů. Rádi bychom ho prodali naší vládě, nebo ministerstvu obrany. Chápeš samozřejmě, že kyborg bude nebezpečí našeho, může být nějaký nebezpečí, národní nebezpečí. Tak vláda se rozhodla, že to bude přísně tajný. Všichni z toho zezelenali. Tvoje mise je ministerstvo obrany něco tajně udělat. No, oni se do toho nemůžou míchat, takže pošlou mě, aby to bylo všechno na mě, jo? Tak, jdu na to. No hele. Už myslel, že já asi budu jezdit. Já jezdím. Čekat, ale tam je do toho vchodu, to byl první vchod. Já do něj vlezu. Já mi nevlezu. Vlezu. Startem, jo. No, takže tam mám power, nějaký malej. A dole máme co? Zase to máme na čas počkat. Pauza. Životnost tamhle mám asi. Ne, počkat. Player a energie. Tenhle ukazatel už jsem u nějaký hry viděl, takovýhle čtverečkovaný. Já jsem v místnosti, nebo v prostředí 1 ze 7. A tamhle jsou ještě nějaké věci. L, E a životy. Vidíme cestou. A, co jsem sebral, ani nevím, že jsem to sebral. Ale už mám nějakou energii. Čekat, tady se bude dělat ještě něco jiného. Ale nevím jak. Možná to ještě nemůžu. Tady je dole něco elektrického, co se mi nelíbí. Samozřejmě mi to zabilo. Ne, tady nechci být, nechci být. Dobrý. Chtěl být tady takhle schovaný, ale ne, neodvážil jsem se. Mám větší power. Co ty tady vymýšlíš? No, nic nevymyslel naštěstí. Nevím, jestli tohle jde zabít, podle mě ne. No tak jde, no. Dobře, no. Nemůžu skákat kolem zdí? Líst tady potom? Moment. Nějaká zrada tady. A. Ah. Ježišmarja. Ty spodní nestřílej teda. No. To. Počkat, teďka to spodní střílí a nejde to zabít ještě všemu. A tenhle ten, co nic nedělá. A tady sbírám věci. Ale jak si? Furt nic nemám. Jsem v místnosti číslo 2. Jež, on vylez a koukal. Takhle. No, teďka mě asi kuchne. Ne, nestih to. Je pomalej. Ty budu ve trojce. Hm. To nevím, jak jsem měl přežít. Já už jsem skoro mrtvej. Co je? Ježiš, já myslel, že to někam jde. Ono to jenom jede. Musím projet já. Tohle tady radši asi nechám. Ježiš, teď jsou tady z obou stran. Ještě bubliny. Jdu pryč, nebudu to zabíjet. Vírá!
Ale to není dobrý. Au, bodák. Jsem si všem pozdě, jsem měl jenom přejít, no. Ale zůstal mi power. Asi mám nějaký silnější útok. Tak tohle zabiju, když už vím, že to jde. Dort jsem dostal. Ono to půl hodiny bouchá, pak to z toho možná vypadne nějaký power up. Já si myslím, že už to nic nevypadne. Sakra. To je zajímavý. Já, když jsem takhle, tak přes tu zeď to nemůžu hodit. A když jsem takhle nahoře, tak to hodím a přes tu zeď to proletí. No, to je přesně ono. Ono to půl hodiny bouchá, já už jdu přes to. Pak to vyhodí nějaký power up a já ho seberu, ani nevím, co to bylo. Hlavně mi přijde, že já furt nic nemám. Tak. No, tady je to ještě v klídku, ale tamhle to začne být problém. Tentokrát se nenechám nachytat. To půlnu, to nezabilo na jednu ránu. Co to, jak to, že je tady blízko? Teď mu spadnu na hlavu, musím takticky. Takhle? Je, jak to, že se tady... Aha, takže to mě trošku... Mi to nevyšlo, oni se tam objevou znova. Tak to budu muset udělat po staru. Teď už jsem to čekal, tak doplním si životnost, no teď tam musím přeskočit. Skočím mu na hlavu, přesně jak jsem čekal. No a teďka ten hrozný level. Nemůžu jít zpátky, naštěstí ne. Se to objevilo znova zase všechno. Počkat. Teďka budu zlej. Co mi to nevydařilo teda. Rychle to proběhnu, já jsem chtěl udělat další sklus. To je zase tohleto tady. Budu, dobrý. Sebral jsem televizi a mám tamhle Ečko dole. Což nevím, co je. Ani jak se to používá. Teď bych neměl zkoušet používat věci, nebo to dopadne špatně. Nepotřebuji nějaký klid někde. Zkoušet hodit televizi. Není podlaha v klidu. Tak. Tady chci klid. Tak dobrý, tady klid. Co to je? To není klid. Choděj za mnou, choděj. Tak to tady nemám klid. Tady jsem chtěl něco zkoušet, kde mám... se to zpomaluje. On tam bude padat furt, že jo? Nebo už to dalo pokoj, asi to dalo pokoj. Nedalo, sakra. Tak počkej, já jsem chtěl ještě držím a nahoru, nebo nahoru a držím, a budu střílet nahoru jenom. To dělám, skákáním dělám podjezd. Nevím, jak se to používá, nebo jestli se to vůbec používá. Třeba je to nějaký klíč, když někam dojdu, jak se to použije samo. To je energie. K čemu mám to energie? Tohle mám nekonečno. Já mám maximální power. Já za chvíli chcípnu, protože mám nula životnosti. Zrovna, když jsem tak dobrý. Nikam nevede. Tady to mám asi rozbít. No jo. Kdybych mohl jít dolů, ono se tam nedostane. Počkat, ale nějak se tam dostat musím přece, když tam je věc. Možná nějak... Jo, dole jsem se měl asi rozhodnout, že chci jít tam. Ne, je. Je ten rodič. Kdybych ho trefil na poprvý, jak jsem chtěl, tak se mi nic nestalo. Kde mám životy? Nula, aha. No, tak první poznávací pokus jenom. No, je dobrý to sestřelit, občas to něco dá. Ježiš, koukám tady na rozdíl mezi energií a životností. Už mě to zabíjí. Maximálně
normální power. No a jednoduchý to nebude, na konci bude ještě nějaký boss určitě. Taky nedopadne dobře. Takže mu to nezabilo. Dokonce dvakrát jsem ho trefil. Mám moc velký power, tak ono to lítá asi nějak moc rychle. Málo se to zdrží v tom nepříteli a pak ho to ani nezabije, takže je to vlastně horší. No, lítá to hrozně daleko. Ale to znamená, že to tím nepřítelem rychle prolítne a málo ho to zraní. On zase půjde, že jo? No, samozřejmě to... Jsem si říkal, že kdybych vylez úplně nahoru, jak jsem to udělal poprvé, tak on ke mně nepřileze. Že jsem to udělal později, že přilez a ještě mě zabili. No, takže teďka... Počkat, co kdybych ho zabil tady, když mám ty dlouhý střílení odsaď. No a je to... Kvítku... Takže tenhle ten hrozný level. No, tento. Počkat, já můžu vlastně zastřelit nahoru. No, úplně nemířil po mně. No, tak když ještě to neumím ovládat, tak to je jasný. Můžu střílet krásně nahoru. Bublinu taky můžu zničit. No, teď je to úplně jednoduchý. Stačí to umět, by mě to tam rozlisovalo. Ten dlouhý power je zase dobrý, že to došáhne všude, no. I když je to méně účinný. Tak čtvrtý. Tady bych mohl zkusit jít tady tím druhým, tou druhou slepou ulicí. To mě bude zabíjet. Ale tam něco je. A to bude třeba život, nebo něco takového. To chci vyzkoušet. No počkej, když to můžu zabít takhle nahoru, co já tady vymýšlím. A furt zapomínám na to, že můžu střílet nahoru. To si aspoň mám životnost. A tohle to je co? Jaká pixla? To je ta pixla tamhle dole. No mám jednu pixlu a jednu televizi. Takže ani jedno nevím, k čemu je. Můžu to nějak mohl hodit? Teď jsem to udělal. Selectem jsem použil L jako life, takže mi to dodalo energii. Aha. No a to E? E nevím. Ani nevím, jak to použít. Mám start. No, nevím, třeba časem to snad zjistím. Si a umři. Tak a tady jsem trapně skonal. Jaj, asi to vypadá podobně. Co tam bylo, že to zmizlo? Jsem si to kvůli němu nechal hodit na hlavu. Jsem střílel doleva a jednou koukám, že tam nic není. Já jsem dál. Za chvíli bude konec. Ale pixla. Život. Skočit na tohle, ono to odjede. Neodjede. Takže mám další život. A už mám jenom 300 sekund. Radši bych neměl se zdržovat. Tak já se tady kryju a stejně mě to kuchlo. Tak se kryt nebudu. Sakra konec. Doufám, že mě to neodveze zase zpátky. Samozřejmě, že by mě to odvezlo. To není zeď, to není zeď, já jsem myslel, že je to zeď. Ani to nějaký dveře? Jsou to dveře? Moment, tam ještě něco. Ježišmarja, tam něco bylo. Je, cirkulárka. Růžová cirkulárka. Au, oni zabí. Počkat, doplním si životnost. Ruchej. Ježiš, on jezdí rychlejš. Já musím počkat vždycky, až mi nabíde ten power. Já to neumím doprčit, protože jinak tam nedostřelím. No, to je jednoduchý. Jenom to chce umět.
Nový oblek jsem dostal, jo. To není konec, to se to pokračuje. To byl nějaký meziboss, jenom tak jsem si prostě zabil bose. Ani jsem tam nemusel vlastně. Ten tady stojí blbě, ale já sejmu odsaď. No, tohle už nesejmu, sakra. To mám skočit na ten milimetr před ním. A riskovat, že spadnu dolů, to radši skočím do něj. To bude bezpečnější. No, chtěl jsem ho ještě zabít a už mě to nasálo. A ježíš. Přelek, že je to další boss? Jsem v šestý místnosti teprve. Bubliny. Nepřátelský bubliny. Jde to zničit? Asi nejde. Tady to zkusím zničit. Nejde. Jde? Aha. Co tady je teďka? Jo, to, ono to jde pořád pode mnou. Ten je hodně naspeedovaný tenhle. Že oni nechtěl umřít. Životnost. Se mi to líbí. No teďka tady bude určitě už nějaký pravý boss. Cirkulárka byla v pohodě. Trošku mě to zastihlo nepřipravený, ale jinak dobrý. No tenhle ten lamák. Tam je nekonečno. Tu rodičku zničím. Tady to musím prostřelit, nebo mě to rozlisuje. Já jsem si toho všiml. No to je takový nenápadný, ta podlaha. Přesně nevím, jak by to dopadlo. Udělal další. A je. Jak to? To je podvod, ale tohleto. Cože? Zrovna mi to tak šlo. Ne, já jsem se nechtěl připojit. No, ale počkat, co když mezu jinam? No tamhle nahoře, to mám očíslovaný, to můžu jít klidně až úplně na konec, jo. No, určitě ne. Jsem ve čtvrtým a do pátého už to nejde, takže já můžu sem. Já se můžu. Ale stejně musím asi prolíst všechny, abych se dostal do toho posledního. Jste za Basťocha. Asi smrtelný jenom, když se rozloží, ne? Ježiš, tady to vypadá jak těžce. Co když ho tam nechám? No. On si tam lítá veselé. Ale já si myslím, že tady bych měl mít asi nějaký lepší věci, protože tohle je nějaký tvrdý všechno. Ten oblek, jak mi říkali, že jsem dostal. No, to tady dlouho žít nebudu. To se to podráží všechno, tohle mě přejede, no. To ne, tady bejt nechci. Já chci do svýho prvního levelu, tam se mi to líbilo. Zapte mě. Se nechám zabít. Že tady... Já musím mít nějaký zbraně, podle mě. Ale ještě jak se používá ta televize, by mě zajímalo. Když ten život se používá... Selectem. Tak jako jak použiju. Já nevím, jestli mi to dodává i tu energii, jako dávalo by smysl, že to je. Se nechci připojit. Nebo chci? Možná je to nekonečno připojení, že se to nedá ani vrátit do hlavního menu. Vypadá to, že jo? Tak dobře, no. Že ta televize by dávala energii a ten život by dával život. To by dávalo smysl. Ale furt nevím, jak to použít. Ale já si myslím, že mi ten život dal v oboje. No, zjistím potom. Tak jsem konečně ve svém živlu. Ve svém levelu. Já tady takový nepříjemný... Bahor. Nepříjemný nepřítel klouzající. A ještě ho netrefím.
No tam nedostřelím ani. Všechno chci sežrát. Takže je mi vlastně jedno, co se tam objeví. No, teďka mám nejmenší power, protože ten boomerang se zastaví v něm, tak ho to zabíjí furt. Jo, aby on nepřišel, ale zabil mě nahoře, takže je to úplně jedno, jestli mě zabije tady dole nebo nahoře. Tady už vím, že můžu střílet nahoru. Zase, abych to nepřehnal. Ale životnost. Televize. Pásy. Vždycky někdo tady postaví takovou továrnu s jezdícíma pásama. Napájí to zadarmo. Vůbec mu to nevadí. Au. No, tak jsem se skrčil, abych to dostal ten laser přímo do ksichtu. A můj oblíbený, moje oblíbená tajná chodba. Ne, teď nepůjdu tam, hned by mi to spadlo na hlavu. No, měl bych hodinu času. Tak, teďka. Tak. Stanu power, nebo co to je? Ne, to chci. Spíš vypadá, že mi to dalo tu rychlost. Tak já nevím, jak to funguje. Nebo vzdálenost? Nevím. Ne, vzdálenost ne, to. Takhle to dostřelím až do těch zelených trubek. A když mačkám víc, tak to dostřelím málo, protože mám malý povr, než se to naplní. Takže to, co jsem sebral, není vzdálenost. Vzdálenost je power prostě. No. Takže tady to je v klidu. Těším se na cirkulárku, tady mám power. Maximální, sice tam chybí ještě asi milimetr, ale ne, nechte mě. Ne, já to chci udělat bez toho, aby mě trefili úplně vůbec. Zabiju tohle. Tenhle neháže, když je za obrazem, takže já tam rychle skočím a rychle ho zabiju. Až se mi to povede. No, já jsem nechtěl právě, abych se dotknul hlavou. No. Ale dal mi životnost, tak se to napravilo. Tak tady máme už dvojí životnost. Počkat, nesmím házet, musím mít nabito, abych střelil do dálky. No minule jsem tady byl skrčený. Pak jsem si řekl, že mě stejně zabijou, tak už skrčený nebudu. No to zabilo tak, no. Ještě dřív. Kvůli tomuhle jsem ztratil život, no. Kdyby tady nebyl, tak jsem byl skrčený vody, jak živá pořád. Tohle nevím. Prostě něco mi to s tím myslelo. S tou zbraní. No a teďka vlezu tady k cirkulárce. Já tam nevlezu. Jak to? Já něco nemám. A já všechno mám. I televizi mám. Já chci tam. Nemám mít maximální power třeba? No ne. Oni mě tam nechtějí pustit. No a kdyby mě tam nepustili poprvé, jak mě to napadlo, tak bych to teď zkusil zjistil, řekl bych si, aha, to je pozadí, no tak už bych tam nikdy nevlez. No už tam asi stejně nikdy nevlezu, když nevím proč. Všechno mám. Nevím, co po mně chtějí. Ne, já jsem uměl zabít ze žebříku vlastně. Tohle ne, tohle zase proběhnu. No, a cirkulárka je v tahu, jsem se na ní těšil. Ne, bubliny, au. Už neměl cenu ani něco zkoušet. To tady zase rozlisuje, že jo, protože to tady úplně nesmyslně zabijím.
nechávám. Halo, co tady dobrovolně nechávám zabíjet? To mi vrtá hlavou, sakra, proč to nešlo, ten boss? Vlastně ani nevím, k čemu je. Ale chtěl jsem mu zabít. Něco mi dal na konci, ale... Nebylo to to, že mi dal ten oblek nějaký? No teď nic nevím, no. No životnost, to se hodí. Možná by dávali víc věcí, kdybych je nechal vylíst, zabili jich víc. Hele, on vystrčil nohu a teď už ji tam nevystrčí, no. Ví, že je tam díra. Tam nejde. Tady mě zabili ty budáky. To je zrada. To se bude udělat. Mě to zabije úplně, totálně, okamžitě. No jak to, jak to? Co s tím? To teda nevím. Já jsem chtěl skočit doleva a pak to přeskočit. Uchne mě to okamžitě. Tak to nevím teda. Navíc tam hodinu pojedu a pak mě to zabije. No ale něco máme. Jo, to je energie. Pořád nevím, k čemu to je. Na buse furt nemůžu. Třeba to jenom neumím tam vlíct do dveří. Jsem šel a dal jsem nahoru, ne? Nebo jak jsem to udělal? Startem to je blbost. Selectem použiju život, i když to bych mohl, už mám polovinu. Nevím, tam nešlo přece nic udělat jinýho. Nikde. Tak mě zase zabije ten, ale jsem chtěl už tohle bezpečně sejmout. To je záhada. Ta energie, to je taky záhada. K čemu je? Asi to nechám žít, tu rodičku. Power? Čas přemýšlet, ale to já nic nevymyslím. Tady prostě polovinu hry já nepoužívám. Tady ta energie, tady mám na nic, protože... Nějak se to musí něco s tím dělat. Jsem blázen. Nic mě nenapadá. Obě tlačítka najednou nic nedělají. Pod sebe můžu i střílet. Že bych tu energii použil až někdy později, to je asi blbost, když jsou. Zrovna minule jsem nedávno hrál takovou hru, kde se až po hodině hry začala používat nějaká věc. Tohle se mi nezdá. Bude mít něco společného s tou televizí určitě. A ježišmarja, už jsem zase tady. Takhle to taky neudělám, když poběžím. Já jsem to měl proslajdovat dolů přece, ježišmarja. Ještě mě to tam tak jako přicvaklo, že mě to dalo ještě šanci jako dí. Ještě to naprav. Ne, já tam stojím a koukám. Už jsem myslel, že mám jít, no. I když jsem viděl, že to nejde. Ono se to nehlo, jak mě to zapíchlo do hlavy, tak už jsem se nemohl hejbat. No, mám tady dvě zády. Za prvý, proč nemůžu k cirkulárce? A za druhý, k čemu je ta energie? A to Ečko. Ečko bude energie. A k čemu to je? A jak se to používá? Baterie mi dalo energii. Možná na nějaký další zbraně, který ještě nemám. To je možné.
Ale proč teda to sbírám energii už teď, to nevím. No. Sakra. To přejelo, až jsem zmizel. Jo, už jsem to vymyslel. Takže to bude na nějakou energetickou zbraň, kterou seberu až později. Nebo na nějaký ten oblek. Je to řešit nemusím, ale proč nemůžu k cirkulárce? To by mě teda zajímalo. Takže tady nic jako sbírat nemůžu. Energii jsem sebral, televizi jsem měl. Já nevím, co ještě chtějí. Ne, on půjde. Nejde. Já tohle neudělám prostě bez toho, aby mě to tady zabilo. Parchant, jak to? Teď minule střílel normálně furt šikmo. Ale životnost, to chci. V protisměru hezky jedu. Zabiju všechno. Ne. Televize. Jezdit, to je rychlejší. Tohle mě vždycky zabilo. No, je to zase zabedněný. Je to zabité jenom, když se to vyklube. Tak. No a teď už vím, jak tam mám proslajdovat. Teď je to jasný. Mě nenapadlo, že když je tam velká chodba, že mám slajdovat. Teďka nebudu čekat hodinu. Tak. Tady mi něco dá? Nedá. Tady mám aspoň životnost. No. A power, abych měl maximum. Čekám, a proč je tady takováhle chodba k ničemu? Jen tak prostě. Teďka by mě netrefil, no. Takže ono to jde. Nejdřív jsem uměl zabít toho člověka a potom tohleto. No, ale mám stejně skoro plno, tady hlavně budu ležet. Ono mě to sice trefí, ale aspoň mě to nezabije. No, jsem to dokonce i sejmul, než mě to zabilo. Tady už můžu stát. Teď jsem zvědavý na cirkulárku. Já jsem vystřílel power a už jsem tam nedostřelil. No ne. Já jsem předtím šel takhle dopředu. Pak jsem si všimnul, hele, tady něco je, to možná se do toho dá vlíst. Ne. To bylo jednou v životě a už tam nevlezu nikdy. A třeba musím mít plnou život, to je blbost, nebo ne? Ale nebudu plejtvat životnost tam, když mám jednu ubranou jenom. Tam radši cirkulárku nechám. Tak. Tady oni pořád chtějí, abych skákal před něj a spadl do té díry. Na to zapomeňte, rovnou skočím radši do něj. Mě to nezabilo. Jsem proběhnul tím ohněm. Jsem se tomu tak divil, až mě to zabilo úplně jinak, než jsem... Nechám to být, než jsem chtěl. Energie. Já jsem měl mít třeba plnou energii, abych tam mohl jít. Nevím teda proč, ale jestli jsem ji vůbec předtím měl. Jak bych to udělal, když jsem sebral stejně všechno. To je nějaká záhada. No a teď už vím, jak se dostat dál. A jestli zjistím, že tak ne, tak pak teda už vůbec nevím. Jede dost pomalu ten výtah. Na to, že to tady není tak těžký. Ž
životnost. No, to by mohlo dát taky doplná. Ne, koukám, kolik mám životnosti a tak. Už mě tady listuje něco hlavu skoro. No a teďka uvidíme, jestli to byla pravda, nebo já se připravím. Doufám, že nepojedu pak zase zpátky. Jedeme. Dobrý. Počkat, sedmej, tady bude boss. Ne, radši bych bossa, když to vidím teďka. Ještě to podle mě bude padat, ne? No tak, to byl podvod. To mám asi zabíjet. Vál. Tam je dostřel. Nesmrtelná koule, že jo? No, vidím, že nejde se střelit už. Vypadalo zle, ale je to lama. Ne, když se tam skrčím, přejede mi to hlavu? Asi nepřejede. Já jsem si to nevyměřil, dole jsou bodáky, tam jednou vlítnou je po mně. Ne, to se na druhou stranu, sakra. Jsou normální. Na jezdících plošinách, ještě každá je jiná, já chci pryč. No, tak teď bude boss. Bohužel jo, teďka už ho nechci. Se schovám sem nahoru, neschovám, já tam nevyskočím. No je po mně, ani jsem si nestihl doplnit životnost. To bych radši se objevil rovnou toho bose, ty plošiny tam byly strašný. Mám menší power. Ne, jak ho mám takhle? Já co bych to udělal takhle? To bude ještě horší a stejně ho netrfím. On znova poletí. Kdyby se po něm něco objevilo, tak je to k ničemu, protože to v životě neseberu, no. Ježíš, to je tak, když se člověk rozhodne, že půjde a pak si to rozmyslí, no. A takhle to dopadne, no. Kdybych šel, tak se nezabiju. A nebo kdybych vůbec nešel, tak se nezabiju, no. Kolik mám životů? Nula, no. Skáču a bude klid. Něco vymýšlet, že je to stejně k ničemu. Co děláš? Umři! Nemám rád nepřátelé, který lezou do mě. Doplním si životnost, to jsem chtěl udělat až u bose. Bohužel, no. Tady strašně blbě vidět, na kterou stranu se to točí, ten pás. Životnost. Ty, málem jsem tamhle, ještě jsem přešel ten, tu díru. Teď vím. Teď vím, že nahoru už mě to nedostane. Takže, já mám nula. Dobrý, no, jak ho mám asi zabít, když ho nejde zabít vůbec. Já už jsem neměl životnost. To je zlý. Odsaď se nedostanu. Game over ještě? No aha, připojení. Máš jediný štěstí. Já zkusím aspoň druhý level, protože tady vidím, že toho bose asi jen tak nedám. Mám okolo sebe koule, který nejdu trefit. Tak třeba tady bude lepší boss. Jestli se k němu vůbec dostanu. Ne, koukám na co, na něco jsem koukal úplně jinam.
zajímavý. A když se jako dobrovolně dotknu hlavou, tak mě to taky zabije. Hm? Tak to je ještě lepší. Tak asi jinýho bossa než toho prvního, který ho nezabiju, neuvidím. To není jednoduchý. Já budu muset jít do třetího. Čekám, tady můžu stát, jo, to nejde až dolů. To nepřežiju, ten skok. No, dobrý. Žiju, jsem dál. Jakým zázrakem? Holí mi to pleškou. Já nemám žádný power, nikam nedostřelím. Ježiši Maria, tam už byl konec a ono mě to ostrouhá hlavu. Celou dobu to... Přistupuju na jejich pravidla, že mi, když jsem skrčený a úplně není, že mi to nic neudělá. A najednou jo? Teď to bylo odvážný teda. To je strašný ten malý power. Můžu vystřelit jenom jednou? To asi nezabilo, kdybych se neskrčil. Teď jsem se skrčil hodně hluboko teda. Já jsem chtěl udělat slide, protože je to rychlejší. Nechtěl jsem i chodit, no. Jenže jak jsem si kleknul a než jsem ho udělal, tak jsem spadl. Nevadí, aspoň mám šanci dostat se do třetího. Tohle už bude lehčí. Tady to byl extrém. No, tak vidím tu snadnost tohohle levelu. Au, au, au. Počkat, já půjdu pěšky, to bude bezpečnější. Ne, já jsem chtěl jenom takhle vykouknout. A takhle ho zabít, ono to nejde. Dobře, tě zabiju jinak, sakra. Tak. Co to je za parchanta? Nech se zabít, ne. Ale, dal tam nohu. Tak. Televize. Pořád nevím čemu. A diskař. Čekat. Skočíš a dopadneš do mýho toho. Já ho nestihnu vyhodit po druhý, no, protože nemám power. A stejně zebne. Tak, už mám lepší power. A já stejně tam musím tou plošinou. Ježíši Maria, teď radši padat nebudu, nevím kam bych. Já, je tady znova. Ne, všichni jsou tady znova. Ne, ta plošina musí být tady nalevo, že? Takže já to takhle. Já tam radši spadnu, oni mě stejně kuchnou. No, jsem to vymyslel, no a teďka mě budou zabíjet cestou, ale... No, ono to nejede, když na tom nestojím. No, skoro nežiju, ale jsem dál. Ježiši, ono mi to nevystřelilo, proč? Asi jsem nebyl... A ty to střílí, i když nejsem na zemi. Jsem mačkal. A tohle to teda... Oni to zajede. To teda nevím, jak se má tohleto udělat. No, protože i když jsem skrčený, tak mi to míří do hlavy. No, takže tomuhle se nevyhnu nějak. A nějak proskákat to taky nejde. Protože když skočím, tak se ta plošina zastaví. Nechal nic náhodě. A ježiš, už jsou tady tyhle ty koulaři. Jinak. Tak, a máš to. Nemusím všechny zabíjet. Ne, ještě bude, ještě střílí, samozřejmě, pryč.
No, konečně normální level. Co leze, jak to zabiju, to si seberu. Když slajdu, nemůžu dělat nic. Uf! Taky vemu teda. Nic tady nebude bombardovat, když to nedovolím já. No, nějaký zelený nějak au. To moc dlouho nevydržel teda. Já taky ne. Slabej, ale přesně mířil. No tak tohle teda fakt nevím. Může by takhle? Tohle by šlo, možná. Tenhle ten se bojí těch střel. Sice mě to trošku přikuchlo. No nevím, nevím, možná by to šlo, no. Záhadným způsobem. Zase mi to nestřelilo. Jak to počkat? To se musí vyšetřit. To se nevyšetří, já už se tam nevrátím. Jsem spát a on... Prostě potom... On spadne a klekne si. Protože je to asi z velký vejšky, tak on si klekne a během toho kliknutí nemůžu střílet. Teď to bude vidět. No, to je přesně ono. A pak chtějí to jako svíst na mě, že já jsem neuměl vystřelit. Jdi úplně doleva, ať můžu projet. Ne, já projedu tudy vlastně. No, zrovna, když si už se tam vrátím. Příště budu vědět, kolik mám životů, nula. Takže příště už nebude. Teď jsem tam nechtěl padat. Tak. Mám málo života. Ne, tam nejdu, tam... Ale tam je životnost. Tak to se hned vrátím. Co to je? Nechám to tam bejt. Budu ty vzducholodě. Ono mě to pálilo. Jsem to neviděl, že mě to pálí. Takže mám nula. Já chci použít tu energii. Prostě tady za celou hru nepřijdu na to, k čemu ta energie je. Další zeleněk, pojď. Ale neházej to na mě. Jsem si tam pozval tady tu vzducholoď z minula, abych to neměl tak jednoduchý. Nějak mi to připadá, že ty další levely nebudou jednodušší, ku podivu. A už zbývá jenom tenhle úplně nejtěžší. Třeba jsem to teprve neuměl, že, když jsem to předtím zkoušel, no, teď už jsem profík. Ta energie musí na něco bejt. A proto mi to nejde, protože tady nemám tu nejlepší zbraň. Když třeba dlouho držel, tak nic. Dlouho držel skákání. Nic. Já se budu muset podívat někde na nějaký návod, to není možný. Tohle si tam nechám, jestli tam blbne s těma odrážecíma střelama. Tohle proskočím, protože to by dopadlo jedině hůř, kdybych to tady začal řešit. No, a jsem dál. Nějaká voda. Na který jsem zpomalený. Ne. Nemůžu pak střílet. Power nic moc a hlavně pod tou vodou to vůbec nikam nelítá, i když mám power na půlce. No já vlastně trefím, takže toho netrefím. Mě prostě musí zabít, jo. Je taky divný. Tady mám určitě použít tu energetickou zbraň, které to bude nějaký laser, který to kuchne přes celou obrazovku. Pomalý za chvíli, že už se to vůbec nehne. Co s tímhle? No, popolezou. Ne, zabiju. Odjedu tam radši. No, jak mi to krásně jde tady v tom posledním levelu.
třeba nějak plavat? Nemůžu. Tak to už mi teďka došlo. Jasně. Jsem trošku víc vyskočil, no. Musím nechat vyklubat. Teď, když se vyklube, tak už zebne. Přesně vím už. Tady uteču. Tady taky. Proskočím. Sakra, power jsem tam nechal. Ale v té vodě to bude stejně jedno, takže to vůbec nevadí. No. No, nevadí. Ne? Jo, to je ono, vlastně tady asi. Už. Nebo to bylo? Ne, ne, tohle jsem ještě zabil minule. Tady ty už nejdou. Tak. To hodím metr před sebe, ani ne. Tady ta želatina tady. Životnost. Rychle odjet. Ale tady jsem nějak jako dlouho skočil, takže asi letím furt nahoru. Tak to nesmím úplně tak dlouho skočit. Ne, to je málo. Tak to skončím tamhle na tom druhém skoku. Nejdál. Protože tam nevyskočím, tam musím přesně. Tak. Teď jsem tomu nevěřil teda, že to přežiju. No, tady to bude horší. Já, zpátky! Když je to moc, tak se zabiju, když je to málo, tak spadnu do díry. Ještě se můžu tak trošku vracet. Tohle je nějaká rychlejší koule. Au, nebyl v prostředku. Uá, co životnost? Ještě nějakou mám, ale... Jestli mě to zabije? Nějaká ryba mě tady zabíjí ještě? No, tak jsem radši spadl do hlubin. No to bylo moje maximum, si myslím, tady to. Tak ty už jsi mě zabil, tak jdu dál. Tady v tom levelu už se dál nedostanu. To je jasný. Když, ještě kdyby tam nezačala jezdit ta ryba. Bych tomu ještě věřil, ale koukat ještě na rybu, tak to už je moc. No tohle to taky. No, že jsem mám nula. No to už ani se tam nedostanu, já tady musím projet přes nepřátelé, protože nemůžu zabít. Tohle zabiju a tamhle u toho už mám smůlu. To už se tam asi nevrátím, už je to úplně jedno. No. Ne, takhle by to nešlo. Takže dám si potupně první level. To vypadá, že je asi jediná věc, kterou dokážu. Jenže tam mě zabije ten boss. Leda, že by ho to zabíjelo. Když mi to přišlo takový, že ho to vůbec nezabíjí. Moment. Já se podívám někam na Wiki, jak se to ovládá, protože tady ta energie mě tady rozčiluje. Tam je a k ničemu není. Power, blade, 2, energie. A nějaký návod. Zmáčný třetí tlačítko, který tam není. Ovládání. Chození šipkama, lezení, skrčování, míření bumerangem, tlačítko skákání, tlačítko plus, teda dolů plus tlačítko slidování, no. Tlačítko druhý, AZ bumerang. Můžu mířit do 8 směrů. Do 8 směrů, jo. Nahoru, dolů, doleva, doprava, šikmo to nešlo. Zkusím ještě šikmo.
Aha, musím být ve vzduchu nebo viset ze stropu, když mám nový oblek. Už nikdy mít nebudu. Select. Použije energetický tank. No to je ale ta životnost. A start je pauza. A zmáčkni nahoru dolů, když je to pauznutý, aby si vybral oblek. To je ono. No, jenže ten jsem měl jenom jednou a tak rychle jsem zhebnul, že ani nevím, co to bylo. Takže na to je ta energie. Takže není tam žádný skrytý ovládání. Kromě toho, že jako si to mám pauznout a nahoru dolů nějaký oblek, který žádný nemám. No. Teď nevím, jestli jsem ho vzal asi u té cirkulárky, no a to už mi nedají. Prostě řekli tady jednou si to zkus a nazdar. Nedali mi to. Hele! Já jsem to sebral. Ne, růžový monterky. No, tak teď to dohraju. Dobro. To vypadá lepší. Širší záběr tady toho. A i skrz tu zeď? No. No, tak teď to bude úplně jiná hra. A taky by mohli jako napsat, když to pauznu, to by mě ještě napadlo. A teď třeba jako tady ukázat šipku nahoru dolů, změnit si oblek. Jo, to je paráda. Jak to? To stačí jedna rána, je po mně, jo. Ne. Tak to zase taková paráda nebude. Ale nevadí. Nebo mi došla energie, nebo něco se stalo, já nevím, já jsem se vůbec nedíval na energii. No teď jsem z toho úplně vykolejený, no, že mi tady zabije úplně všechno. Dej mi něco, nějaký oblek. Já jsem skoro mrtvej, no tak čím líp, nebo čím víc věcí mi to dá, tím hůř mi to jde. Když jsem to vůbec neuměl, tak mi to šlo nejlíp. Životnost. Televizi. To je jasná baterie. Dejte mi nějaký oblek, nemám ho. Mám? No. Oh, to je moje. Jau. Ale mě to přizabilo a nic se mi nestalo. Teda jako furt ho mám. Energie mi ubyla. Jo, to mi ubývá, že to používám. Počkat, tak to ne. Jenom, že to mám, mi to ubývá. Tak to ne, to si tady budu šetřit. A vemu si to na bose. A nevím, jestli mi pomůže, on mě bude zabít stejně, že jo. Ale aspoň ho budu já zabít líp. Tím se má určitě ten boss zabít. Když to předtím vůbec ničím nešlo. Teď to půjde. No jo, už víme na to. Životnost, no, na tom nejsem zrovna úplně nejlíp teďka. Tak si vem aspoň power. Já jsem to tady udělal blbě. Si prostě nepoučím. A jo, tady by to ještě šlo, tady bych měl, no, je plno, všechno. Tak dvě bonusové životnosti mám, to je jako dva životy, když to stihnu. Jenže se na pokraji smrti, takže já bych to měl asi použít do prčic. Tak to se mi ještě nestalo, protože tady přemýšlím, jestli takhle použít životnost. No. Teď vidíme, že to opravdu používá jenom životnost a ne oboje, nedoplňuje. Teď budu objevovat. Tohle přece nemá být. Když už to jede jedním směrem, proč by to mělo jezdit zpátky? Protože se mi točí to kolečko obráceně, proti směru.
stoupím. A teď chci k cirkulárce jít. Ale baterie. Tak. Mě tam prostě nepustěj. Růžový ho nepustěj. To jsem z toho blázen, jak jsem se tam dostal. Co jsem udělal jinak? Jediné, co jsem mohl udělat jinak, je hrát to hůř. No, tak to teda nevím. Já ho můžu vlastně zabít, když ve výskoku budu mířit dolů. Pojedu. Nebym mohl něco dát. Nikdo mi nic nedá. Bych tu životnost ještě někde seberu, tu druhou. Snad. Nebo ne. Už jsem ji použil, takže asi ne. A já jsem myslel takhle tu celou, ne takovou normální, ale taky dobrý. Sam jsem takhle blízko úplně trapně, aby mě trefil. Tady mi něco dají. Taky ne, já už asi všechno mám, tak už mi nic nedá vojnu. Já vím, ta šílenost za chvíli. Ten růžovej se ještě k ničemu neměl nikdy. Jestli je tam jenom tak, aby běhal. No. Vejdu se tam, takže jsem připraven. Jsem myslel, že když vyskočím a dám doprava, že prostě se zarazím... Co to je? Zarazím o ten strop a nenapíchnu se na ten bodák, což se teda neukázalo jako pravdivý. Ještě jsem zkoušel dvakrát skočit hlavou do té díry, protože jsem viděl, že jsem trošku mimo. Jestli se tam vejdu, jestli mě to nerozlisuje. A vešel jsem se tam. A pak mě to rozlisuje. No, proč ne? No, ještě mě zabij. Ještě cirkulárka, to už jsem jednou zabil. Třeba je to nepřítel, který je tam jenom jednou v té hře. Pak musím spustit tu hru druhý den znova, aby tam byl znova, jinak už tam nikdy nebude. Jak nevím. Jo, tohle jsem chtěl zabít jako... to já nevím. Nepovedlo se mi to, asi mě zabil dvakrát díky tomu, takže vyplatilo se. Zabijete tentokrát tu rodičku. Klidně si tam žijí, mně je to jedno. Tak. No konečně, nevím co to je, ale mám to. Tady mi mohli dát životnost jako minulé, teďka by se mi hodila. Nedali. Třeba ji předali tady tomu druhému. Já se tady vyčuju takhle blízko, nevím proč to dělám. Když nikdy se mi to ještě jako nevymstilo. Takže by ta životnost byla až tady. Proč, kdybych tam jenom takhle stál a házel, tak se mi to nikdy nemohlo stát. Navíc bych si potřeboval naštelovat sluchátka. Ale to musím. No tak teďka už nevěřím ničemu. No,
já nebudu skrčený. On možná má vytažený to koleno dopředu o pixel. Teď už mě to nerozlišuje tak. No. Zkoušejí na mě všelijaký zrady. Že já mám málo životnosti. A ještě mě to tady zabíjí dobrovolně. Takže asi brzo si doplním. Doufám, že nechcípnu úplně. Doufám, že to stihnu si doplnit. A radši hned. Nechci ho black teď. Já si ho šetřím. Mám ho vůbec? Mám. Šetřím si ho na bose. Vidíš tady ty hrůzy. Já jsem to věděl všechno. Věděl jsem, že bude střílet třikrát a stejně jsem do té třetí střely skočil. Co dělá Oblek? Kdo máme, to dobrý. Nula životů. No, to není dobrý. Tady na tom poweru mi vadí, že se mi zmenšuje ten power. Tady se člověk musí furt soustředit na všechno. No, tak zmenšuje se power, no a zmenšil se mi i život. Já musím vyzkoušet aspoň ten oblek na toho prvního bose. A počkáte, ještě něco jsem tady chtěl vymyslet. No ten oblek můžu používat, já si ho nezbírám asi. Ale... když mám energii, tak mám oblek. Prostě energii do obleku. No, jasně. No, už to chápu. No a ty energie tamhle, ty televize, co sbírám, ty se asi použijou sami, když mi dojde energie. A ne, počkej, já jsem něco vymýšlel teďka důležitýho, no, a teď nevím. Jo, že se mi nelíbí to, že se mi zmenšuje ten power, když rychlejš mačkám. To by mělo být. Že mám větší power, tak mám větší dosah, to by mělo být. A ne, že víckrát vystřelím a on se nestíhne doplnit, tak bude menší. Já jsem toho bose viděl jednou. Takže nějakou taktiku na něj. Hezky, poprvé mě to nekuchlo. Poprvé bez zranění tady. Zázrak. Tak to někde napravím. Spadnu do díry třeba. No. Ale na kárničku mám plnou životnost dokonce. Jsou věci. Už to začíná. Televize. To není televize, to je spíš baterie, podle mě. Taková autobaterie. Ne, tenhle ten parchant, toho nemám rád. Ne, nebudu skákat, radši pojedu, to je bezpečnější. A rychlejší. Tak životnost zatím dobrá. Tak další jakoby život. Když to stihnu. Power. Takže mám maximální power. Jestli je to maximální, ten pixel chybějící mě tam trošku znervózňuje. Tak a tady zase nesmím udělat tu blbost. Musím nejdřív zabít toho člověka. Takhle ne. Tak, teďka tam skočím. A sakra životnost. Tam si to, ježiši, takhle trapně, to jsem ho neměl ani zabíjet. On je tam znova, no. Jsem neměl zabít vůbec toho nahoře, měl jsem si vzít rovnou tu životnost. Prčic. Mě to rozhodilo úplně tak hezky, mi to šlo. No, ještě mi to kuchne.
půl životnosti v tahu. A já to ještě doženu. Tady mám druhý život, jakoby. Tak. Tady musím dát bacha. Nevymýšlet nic. Nepřemýšlet nad ničím. Nejet zpátky hlavně. Tak, tady vystoupím. Zabije mě to? Ale dobrý. Je to opravdu, já začínám věřit tomu, že ta cirkulárka tam byla jenom jednou za hru. Za celou hru. Jednou za spuštění. Jsem střelil šikmo poprvé v životě. No jo, já můžu šikmo. Oni nekecali. Nebudu to komentovat. Tady to, co mě nikdy nemohlo zabít, mě zabíjí. Životnost, aspoň něco, aspoň půlku, no. Radši nebudu vymýšlet žádný nový, stoupat si do nových věcí, protože tamhle jsem viděl takový výklenek a už jsem měl chuť do něj zalíst, aby mě to rozlisovalo. Mám uklouzla noha pod to. Mě to rozlisovalo zase tady, kde se to nikdy nestalo, tak se to teďka stane zaručeně. Jednu životnost, kdyby mi dali, tak bych se nezlobil a byl bych úplně spokojený. Dva životy, dvě životnosti mám. Ještě tuhle, abych měl takovou plnější trošku. Pak spadnu do díry a bude to úplně jedno. Jde to do všech stran. Že bych to úplně potřeboval k něčemu. Maximálně nabitej oblek mám. A zrádná díra. Teď už mě nenachytá, žádný klekání nebude. A jedem. No. Tak, a k bossovi. Bych si to potřeboval uložit teďka. Je zabíjet. Mám tady vůbec nějaký body. Ani nemám, no. To bylo rychlý docela. Ne. Tenhle ten jede tam ten jede sem. Že bych to nějak jako zúročil tuhle tu vědomost. A to snad jenom chci takhle rychle přeskákat a pryč. Počkáte, já se ještě nejsem připravený na tohle, že se mi to tak rychle povedlo. Enemy, má tam životnost. Já se změním. On má životnost tam, ale podle těch spodních dvou kuliček, tak k tomu. Když tady budu hodinu ho zabíjet a nikam se to nehne, tak vím, že to nemá smysl. Ten parchant, co jsem s tím měl dělat? Já jsem tam byl zamknutý, já jsem nemohl nikam. No tak to jsem dlouho nežil teda. Nestihl ani použít životnost. No to nešlo, mě tam prostě zamknul. Nestát na kraji. Jsem myslel, že přijde a budu ho zabíjet. No nepřišel. Už tam zůstal v dálce a nechal mě uhořet. Nemám rád nepřátele, který lezou do mě. Už mám zase polovinu.
toho, proč, no, já už se tam nedostanu. Ne, já prostě na toho bose si ani nešáhnu tím oblekem. Nula životu. Co s tím? Nic. Tam jsou ty, kdyby aspoň ty jezdící plošiny, ty pásy, jeli všechny stejným směrem, ale... Tak aspoň mám hodně životnosti, takže můžu spadnout do bodáků s velkou životností teďka. Bude lepší. No, životnost. Mám plno, radši se ani nedívám. Mám zase power, takže tam ani nedostřelím. Radši jdu. Měním se. Já jsem se chtěl pauznout. Doprostřed honem. Doplním životnost. Jo, něco mu to ubralo. A už jsem zase tady v tom blbým místě. Ježíši Maria, já jsem tady přisátej. Doplním životnost. Má jenom jednu kouli, už nemá žádnou. Cípni, ty parchante jeden. To jsi nečekal, co? Že tě nalákám. Tak, je po něm. No. Zapálíme tohle místo a vypadneme. Aspoň jeden level jsem dodělal. Hurá, úspěšný útěk. Zničil jsem celou tu věž. No a teďka tady je to úplně všechno mnohem horší. Do toho pátýho nemůžu, že bych se tam podíval. Že se to jako posunulo, že jsem jeden udělal. Furt je to modrý, sakra. No, tak to nikdy neuvidím. Konečná, tady mě to rozřeže hlavu. Já jsem si chtěl naladit ty sluchátka do prčin, a teď už to nemá cenu. No nic, teď mi... No počkej, si to ještě můžu pauznout. Zase neuslyším zvuk, no tak to nic. No. Oni mi jdou tak nějak na půl. Myslím, že ta sluchátka má tím konektorem, který jsem už opravoval. Protože ty sluchátka jsou jenom asi 10 let starý. Ale ono to tím není, ono to jenom je tím novým kabelem, do kterého se to zapojuje. Musím vždycky nějak trošku pootočit. Pak začnou hrát pořádně obě strany. Aha, tady je ta zrada, tohle mě rozlisuje. Jak to, že on si tady klidně stojí a nevadí mu to? Ne, nechci televizi. Tady jsem nebyl. To nejde zabít. Ježíš Maria, tam ještě nebyla podlaha, ale tam podlaha je. Další podvod. Všichni vědějí, že je tam podlaha, jenom nebyla vidět. Ale zabije mě to. A aspoň jsem se dostal za tyhle ty pily. Já tam radši skákat teďka nebudu. Ne. Tak, tady počkám životnost, kterou nepotřebuji, protože tady je hned smrt. Musím rychle... No, dobře, nevadí. Nevadí. Tak, potřebuji sem. Tohle nejde zabít. Jde to jenom zbrzdit. Je to k něčemu to zbržďování. Skoro řekl, že ne. Tohle nevím, jak jsem měl udělat teda. Abych to přežil. Může by to šlo zabít.
tímhle nějak načasovat. Sakra, tamhle je mezera vpravo, já musím určitě doprava teďka. Já to věděl. No, že on si stoupne, než spadne? Ne. Já teď mě to chce tady rozřezat. Tady bude snad chvíli klid. Můj neoblíbený nepřítel. Jak to, že se neklube? Co jsem sebral? Počkáte, já bych si mohl vzít ten oblek. Bych si mohl vzít. Já jsem doufal, že ho to zabije, když je zakuklenej. Bohužel. Já se můžu ale držet takhle tady. Pak něco ve vodě říkali, že s tím můžu dělat. Vypadá, že s tím nemůžu dělat nic. Moment. Co tady? Něco? Bublá. Jo, tady je východ. Aha, jsem tam skočil zbytečně. To leze to strašně pomalu. Se nedá využít. Konečná. To je skoro horší, že se mi to tady přisává. Hele, tady bude cirkulárka nová. Ha, ta ještě není v téhle hře zabitá. Víš, to je ta samá. No. Tak mě to dodělalo. V té vodě se nedá pořádně pohybovat, to je hrozný. No tak to by bylo všechno. Já se nedostal ani žádný heslo. Jak to, když jsem se dostal z prvního levelu. No. To ani nejde vybrat tady. Asi věděli, že žádný heslo nemám. Jestli tam vůbec nějaký je. Jo, to mi asi ukázalo. Počkat. Takže jsem to... Takže když umřu a dám password, tak se mi ukáže kód tam, kam jsem se dostal. A to mě nenapadlo. A tím se dostanu i zase tady do hlavního menu. To je zajímavé. No tak to by bylo všechno. To by byl Power Blade 2. Naštěstí jsem teda přišel na to, jak se, k čemu je ta energie. Ale teda já jsem na to vlastně nepřišel. Jsem si to musel přečíst. No to mě nenapadlo. Jako napadlo mě, když to pauznu, něco tam dělat. To jsem zkoušel něco dělat. Jenže když nemám tu energii, tak ono to vůbec na ten oblek nejde přepnout. Takže jsem myslel, že to nic nedělá. Kdyby to aspoň šlo přepnout, ale nešlo si ho vybrat, protože nemám energii, tak bych na to přišel sám. Tak jsem si to musel přečíst. A líbí se mi na tom, že je to taková taktická hra, že prostě většinou, pokud tam něco automaticky nejde, tak můžu čekat a zaútočit si, kdy já chci. Trošku to kazí ten fakt, že se tam ty nepřátelé okamžitě objevují znova, když zajedu za obraz, takže já někoho úspěšně zabiju, pak se kousek vrátím a on je tam znova. Tak to je zrada. No ale vadí mi na tom jedna jediná věc asi, a to je ten power právě. Já sbírám power a tím pádem dál střílím. Ono to má i takový svoje mínusy, jak jsem říkal, protože ten bumerang, jak se vrací, tak když letí daleko, tak rychle prolítne tím nepřítelem a pak prolítne rychle zpátky, takže ho trefí dvakrát. Ale když vlastně letí menší vzdálenost, tak když se otáčí, tak celou dobu je v něm a zabíjí ho víckrát. Ale zase neletí daleko. Jo. Takže, ale to není ten problém. Problém je to, že když já mačkám častějiš, takže ten power, vždycky když já vystřelím, tak ten power se zmenší dočasně a potom se zase nabíjí. A když vystřelím znova a už je zmenšený, tak ono to vystřelí míň zase. Takže já, když potřebuji rychle střílet za sebou hodně, když je tam nějaký silnější nepřítel, tak to vypadá tak, že vystřelím jednu dalekou střelu, potom menší a pak už jenom metr před sebe, všechny ostatní. Takže když chci střílet furt co nejrychleji daleko, tak musím pomalu střílet, vždycky vystřelit, počkat, až se nabije, vystřelit, počkat, až se nabije. Tohle je takový otravný, že to jako ubírá tu akci, abych tam chtěl pálit furt. A potom, když mám ten oblek, tak tam jsem nepoužíval skoro to lezení po stropě, ale teďka, když jsem to používal, tak to bylo spíš jako
že mi to házelo klacky pod nohy, protože já jsem si tam přisál, ani jsem nechtěl vlastně. A je to dobrý teda, že nepadám, ale on strašně pomalu leze po tom stropě. Kdyby les nějak jako normálně rychle, ale by to bylo dobrý, ale takhle, když tam sotva se hejbe, a ještě když to má na tu energii, která pořád ubývá, dokud mám ten oblek, tak to je spíš taková nouze. No. Někde, jako kde je to hodně nebezpečné, by se to dalo využít, že to takhle jako pomalu přelezu, ale nevím, nevím. Takže docela pěkná hra, ale hrozně těžká teda. Tady si vůbec nedokážu představit. Jako toho bosse jsem umlátil tím oblekem, ale že bych tam měl nějakou taktiku, to teda vůbec. A kor, když jsem zůstal na začátku, on mi tam hodil ten oheň, přes který nemůžu, já jsem musel čekat. A když už konečně zasnul, tak tam hodil další. Tak to nevím, jak jsem se z toho měl dostat. A hrozně mě to zabíjí. Hrozně, jako hrozně mi ubírá životnost. A ještě ke všemu, když mi ta životnost ubývá a mám málo, tak já to nějak nezjistím. Ono to ani není moc vidět. Jakože bych nějak periferně to viděl, kolik mám životnosti. A najednou, prostě kolikrát jsem měl ještě dvě ty energetické věci, které mi doplňují plný život. Ale vůbec jsem si nevšiml, že mám nula životnosti a bylo po mně. Kdyby to aspoň nějak pípalo, že už mám málo, tak bych to mohl použít, nebo kdyby se to použil automaticky, a to by vlastně nebylo dobrý, kdyby se použilo třeba někdy, kdy nechci. Ale furt by mě to aspoň zachránilo, než kdybych už měl poslední život a zbydou mi ještě tady ty dvě energie a já umřu, protože nevím, že mám nula. No. No, takže docela v pohodě hra, ale strašně těžká ty další levely, to vůbec si nedokážu představit, jak to udělat. No. To musí být v tom člověk mistr, aby to dal. Jinak tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit a pořídit si třeba hru na přání, kterou zahraju, jako to udělal s touhle hrou Martin tady. Tak zase příště.